Pokud byste potřebovali založit nový projekt, stačí pouze kliknout na File, New Project a tady se dostáváme do stejné nabídky, ve které jsme už byli. Nemusíte tady chodit a tadyhle pomocí této složky vybírat nějakou další složku. Úplně bohatě stačí, že tadyhle na té ploše, což je ta cesta, kterou jsme tam sám zvolili minule, tak pouze tady stačí napsat třeba test project. Já jsem zvyklý to psát s podtržítkem, můžete to napsat ale i takhle, je to zcela na vás. Já jsem třeba test project 1 a dáte create a to je všechno. Ono se vás to zeptá, jestli chcete v tomto okně nebo v novém okně, zda můžete si těch oken nechat otevřených více. Já si dám v tomto okně a vidíte, máme nový projekt založený. A zase je to všechno komplet znova. Takže když se podívám, tak tady teďkon vidím na ploše Test Project 1. Takže tímto způsobem si nakládáte nové projekty. Já zase pouze zavřu. Main Python zatím, nebo můžeme se to tady klidně nechat. Pojďte si ještě založit new html, zase si nazvu index.html a respektive ono by tam možná stačilo pouze napsat třeba index 2 a dát enter, protože ono už to ví, že je to html soubor. Já tam ten index 2 jenom přes pravé tlačítko a vymažu si ho tady pomocí delete. Takže tímto způsobem můžete cokoliv zakládat. Pokud byste v PyCharmu chtěli psát HTML, tak tady stačí napsat H1, vždycky dát tabulátor, ono vám to doplní, ten samotný tag, a tady si dáme slovo nadpis. Pokud si chcete nechat zobrazit tento kód v prohlížeči, tak stačí velice jednoduše tadyhle kliknout na zvolený prohlížeč, tím máte nainstalovaný, doporučuji Google Chrome, a vidíme, že se nám všechno otevře v Chromu a můžeme se dívat, jak vlastně naše stránka vypadá. A takhle můžeme pokračovat vesele dál. Takže tohleto je ta základní práce s HTML. Potom, když se podíváme na mainpy, dvakrát poklepeme, tak se nám ukáže předvyplněný soubor. My se tady můžeme všechno smáznout, protože to jsou jenom ty základní ukázkové soubory, nebo respektive informace. A kdybychom chtěli napsat například první příklad, takhle print ahoj, tak víte, jakým způsobem se nám to obarvuje. Zase můžete si ještě zvětšit font, jak jsme si ukazovali, pokud je to pro vás malé. A pokud byste toto chtěli spustit, tak můžete tadyhle kliknout na run a víte, že do terminálu se nám napíše ahoj. Nebo pokud byste chtěli klávesou zkratku, tak je to Shift F10 na Windowsu. Takže tímhle způsobem si můžeme spustit. Bohužel nevím teda, jak je to na Macu, když tak zkuste pogooglit, ale ono, když tadyhle najedete, tak víte, že tady to Shift F10 se ukazuje, takže předpokládám, že tady se vám ukáže zkratka pro Mac, pokud máte například MacBook. Takže tímhle tím způsobem spouštíme kódy a dál si ještě něco řekneme v následujícím videu.